Hasiči v Šumperku se rozloučili se svým respektovaným velitelem. Pavel Bittner u sboru sloužil téměř 27 let. Ještě jako neskušený nováček zasahoval u ničivých povodní v roce 1997 na Moravě. O 5 let později už velel při likvidaci následků velké vody v Praze. Přes 20 let působil jako velitel čety na stanici Šumperk. Za jeden z nejtěžších požárů považuje ten v bytě v Šumperku. Se zkušeným a oblíbeným kolegou se rozloučili tradiční poslední jízdou a připravili mu i překvapení. Se svými kolegy naposledy uhasil dřevěný domeček.